Jo, takže čau lidi, já si vítám u nového videa a možná u nový série tady z One bloku na Darkraftu, kde jsem na jednom bloku a budu ničit jeden blok a ten blok prostě je nekonečný, budu ničit furt dokola, budou tam různý bloky v jednom bloku, takže užijte si tohle video, dejte mi like, odběr, napojte se na server, kde budete mít adresu v popisku a jdeme na video. Tak jsem tady, mám tady nějaký jídlo, mám tady hlínu a hned se tady jdu teda ničit bloky. Mám tady dřevo, kameny a tyhle ty věci. Prasa, jídlo se bude hodit, ale ono mi spadlo do vojdu. GG. To jsem nechtěl. Tak by se mi hodila teda další hlína, co mám hned tady. A takhle mi teda budou padat věci různý, OK. Tak, nějakou chvilku tady těžím. Ale mám tady ironový blok. Takže se tady zvětším ostrůvek trošku. A mám první irony. Ale to nic moc neznamená. A já si tady rovnou udělám ty základní věci. Takže si udělám crafting, udělám si peci, neudělám. Ale můžu si udělat truhlu, do kterých si budu dávat teda věci různý. Ty, co nebudu potřebovat, tak si ji tady dám. Dám si tam zatím teda, no tak tohle si nechám, až budu mít na pec. Mám další hlínu za sebe hodit a čestka, kde mám kitky a tohle z toho nepotřebuju. No tak to jsem mohl rovnou zničit, že jo. O, hlína, teď jsem dostal hodně hlíny. O ne. Co se to sakra stalo? Hej, tak já nemůžu mít čestku a tyhle ty věci blízko tohohle z toho. Mně se tady spavnul pavouk a najednou mi to všechno zmizelo, co to bylo, sakra. Tak to si to musím dát dál teda, no. O ne. To jsem vůbec nechtěl. Sakra, teď tady nemám crafting ani čestku. To jsem musel znova udělat. Tak nevadí, no. Zmizelo na to, sakra. Znova si to sem dám. A mám tady, když tak pak jídlo, nějaký další dřevo. Ale tohle se mi takhle si to dám. Do tohle si dám ty ostatní věci teda až na tohleto. To si vezmu zpátky. A jdu dál těžit, sakra, co se to stalo, proč mě... Proč ho tady zase slyším? To je divný, proč tady slyším pavouka. No, ty... No dobrý, dobrý. To se mi nelíbí. Jo, dobrý, pavučina mi padla. Nice, tak to teď už mám teda na pes, to už jsem měl asi i předtím, co? Jdu si v klidu dál těžit, dokud mě tady teda nepadne něco dobrýho. No, hned tady mám diamanty. Takže mám rovnou i na železný krumpáč, tak to je mega dobrý. Tak to jsem rád. Tu si teda vypeču ty irony. Udělám si dřevo. Tyčky si udělám. Tak rovnou všechny tyhle ty kameny mám a teď už je večer, takže se mi tady můžou tak to bylo rychlý, no. Byl večer a večer už není. Hodně dobrý, hodně dobrý. Tak. Budu mít své první diamanty konečně. Tak mám tady i kupr a jdu těžit dál. A tady mám slepici, tu si tady asi nechám. Teď už bych se rovnou mohl vrhnout
na takovou menší misi bych to nazval, protože já si potřebuju i pod tím, když tak jakoby postavit nějakou plochu. Nevím vůbec, jak to chci udělat, když nemám na water bucket. Hele, děláme to trošku to takzvaně vočítujem, ale ne vočítujem. Tady je taková možnost, že si tady napíšu fly. Já když mám VIPčko, což tady na Darkraftu získáte zadarmo, nemusíte si to nikde kupovat. Získáte to zadarmo, prostě VIPčko. Stačí si sehnat klíče, otevřít si bedny a tam máte hned ve vote bedně, máte nějakou šanci otevřít VIPčko. Kde si ho stačí dát. Když jdete ze spawnu, tak si snaží napsat fly, lomeno flight a už můžete lítat. Takže tady se na Darkraftu vyplatí hrát, protože je tady hodně věcí zadarmo. Sám jsem to začal hrát, hodně mě to začalo bavit. Ne nějaký ostatní servery, kde bylo, že to stojí peníze. Tady je to zadarmo, je to tady za mě lepší. A víc mi to vyhovuje, takže se určitě připojíte, aspoň to pojďte zkusit. A já tady mám teda další bloky. No, to si vypeču. Hodím si to takhle tam. No dobrý, tak tohle se nebudu vypíkat, to mi je k ničemu. A doufám, že teda mě budou padat dobrý věci tady. Hej jo, všimně se tady ty ovce nějak začínají skladovat, ale já to tady nechci. Borčci, prosím, kámo. Už se mi nespevnujte, mě se pomalu furt spawnou ovce, tyjo. To si já ovce moc nepotřebuju. Zrovna ovce moc se mi nehodí, no, popravdě. Co já tady s ním mám jako... Já se tady asi budu muset zabít, ale... Teď tady fakt nemám ani nervy. Prase. Další ovce, no tak... To si všechno hodím tam teda, no. Ty ovce fakt já nechci, tyjo. Ty se mi tady už nespavnujte. Tak, let's go. Vypadl mi sapling. Sazenice tmavého dubu, a to mám zase v angličtině číči. Tak dark oak mi padl. Já tady rozrostu, aby jsem to tady měl větší a hned si tam ten sapling někam položím, hele. Ještě na to... Já jsem zničil špatný blok, nevadí. Už se mi to plete. A hoši, já teď zkusím jít na spawn. Jak to tady vypadá, že tady jsou nějaký práce. Tady mám práce, proto jsem sem šel. A já chci nějakou dobrou práci. V té práci může sázet, tohle nechci. Tak já budu chtít minera. Jdu na svůj ostrov zas. Tak. A teď už by mě to mohlo přidávat i nějaký peníze. Když budu těžit nějaký kameny. Přesně. Už mě to i přidá peníze. Tak let's go. Konečně si můžu i vydělávat a pak za to si můžu kupovat lucky bloky. Z kterých můžu dostat fakt dobrý věci. Jo, takže... Nějaký věci jsem tady dostal. Tak to si uložím. Věci, to mám rád. Věci. Takže já si zvětším ostrov. A dám si tam ten sapling. To vypadá. Hodím si ho třeba sem. Někdo spí. Tak. Já dodal. Je to tenhle stan? Ne, tenhle stan. Jaký to je sakra blok?
Oj. Dívejte, kdo se mi tady právě spavnul. Nějaký villager to bude asi, co? Takže já si tady hned udělám villagera, který mi bude prodávat věci. Ať já si to... Takhle, tahle ta věcička. Tak, villagera, hlavně mi nespadně, jo? Tady máš tohleto. Staň se zahradníkem. Už je to zahradník. Ale on by teda za mrkev, já potřebuji mrkev někde získat. Snad jsem to úplně nepokazil, ještě není všemu konec, ale takhle si ho nechám. Další prase mi to padlo. Prasnice. No, takže jsem tady natěžil pár věcí, už se mi pomalu rozbíjejí moje věci, takže vůbec nevím, jak já tady budu obchodovat takhle. Mám tady už vesničana teda, to je hodně dobrý. Jo lidi, tohle to bude pro dnešní video teda asi všechno. Jestli byste chtěli další videa z OneBlocků, tak mi dejte like, odběr, jak jsem říkal na začátku videa. Běžte se připojit na ten server dárka, budete mít IP adresu v popisku. A tohle je teda pro dnešní video všechno a čau.